Hezký den, milí diváci. U našeho astrologického stolku bych moc ráda přivítala bakaláře Antonína Boudyše. Ty jsi známý, uznávaný astrolog, oblíbený astrolog. A já jsem nesmírně zvědavá, co nám řekneš k příštímu roku. Já jsem taky zvědavý. Ale já jsem chtěla ještě říct, což ani se moc nedivím, že jsi i částečně politicky aktivní. Tak přišla jako, doba uzrála, no. Že jo. Tam jsou většinou všichni relativně dost duchovní lidi, nebo oduševnělí lidé. My jsme úplně unikátní hnutí, který vyrostlo prostě ze spirituálních kořenů, z meditačního přesně okolí tak. Ernestiny Velechovské. Ano. A vědomí vibrace, my víme, že bez toho to nepůjde. Jo? Všichni voliči by chtěli prostě změnu, vidět něco lepšího, ale těžko uvidíme něco lepšího, dokud ta jako vibrační proměna neproběhne napříč prostě republikou nebo nějakým, nevím, jako kritickým množstvím obyvatel, protože my si to tu řídíme ve skutečnosti sami našim kolektivním vědomím. Mm-hmm. Jo, ale je čas o tom začít mluvit a začít vytvářet takové podmínky, aby lidé měli zájem na svém rozvoji. Aby věděli, že oni, pouze oni, mají zodpovědnost za svůj život a že žádná vláda už je nikdy nezachrání. Během toho, co vyprávíš, mi by se tak líbilo, vy se jmenujete Cesta, což je příznačný. Mně by se tak jako líbilo, kdyby většina těch duchovních lidí se na tu vaši stranu přidali nebo vás podpořili, nebo podpořili tuhle myšlenku. Jakože ve vyspělých civilizacích a ve vyspělých světech řídí politiku ty nejvyspělejší, nejschopnější, nejmoudřejší, nejzkušenější. Ale to musí vycházet ze společnosti. Jo, to samozřejmě. Se nedá žádným způsobem urychlit. A dobře, není kam spěchat, protože je mnoho toho, co si lidé potřebují uvědomit. Mm-hmm. A neuvědomí si, dokud ty změny kolem nich se nezačnou odehrávat. Musí nastat změna. Nastane. No, je to tak. Jo? Zevnitř. To, co i po letošním roce můžeme předpokládat, že prostě zdražování ceny energií, ceny potravin, postupné redukce služeb, nikdo z toho nemáme radost, takhle jsme to nepředstavovali a určitě nechceme stavět stát jenom pro bohatý. Jo? Je to naše země, máme tady rovnostářské tradice, jsme na ně hrdí. Neměl by to být takový problém, aby jsme tu všichni žili spokojeně, když všichni tolik pracují. Jo? Je pravda, že obrovsky roste počet státních zaměstnanců a těch, kteří jsou prostě hrazeni v té nevýrobní sféře. A to asi nepůjde taky, jo? Protože mít tak drahý stát, kde lidé dělají jenom nějaká jako razítka nebo nějaký evidence, prostě to nemá žádnou produktivitu, že jo? Stejně jako si platíme covidový testy a nemáme z toho žádnou přidanou hodnotu. Jo? Kdyby se aspoň odebírali od českých firem, tak řeknu, budiš, jako zůstává to v Čechách, ale není to ten případ. No. Navíc ty testy nemusí být ani extrémně kvalitní. Často se ověřilo, že nevypovídají správně. Já tak, se snažím být co nejméně kritikem, protože ona ta kritika lítá všude. Pokouším se být smířlivý. Dejme tomu, že lepší testy než ty PCR tady nejsou, takže my si stejně ani nemáme z čeho vybrat. A tím se asi dostáváme do celého covidového tématu. A nejsem si jistý, jak moc potom diváci touží. Já spíš ti dám prostor. Já myslím, že moc ne. Dobrý, protože není nutný, abych tu agendu jako řídil našeho rozhovoru. Jo? Budu vděčný za tvý dotazy. Já bych měla ještě k té cestě jeden dotaz. A sice, jakou máte hlavní myšlenku? Jaká je vaše hlavní myšlenka? Já mám rád zjednodušování. Spolupráce místo boje. Jo? Ale tím i celý to téma soutěže a ty likvidace konkurence a ta politická kultura, kde se všichni řežou po hlavě, umíme si to představit jinak. Jo, to je jeden důležitý bod. A druhý důležitý bod je říkat celou pravdu.
Jo, protože už jsme tak polarizovaní, že záleží na tom, s kým se setkáš, aby si věděla, co máš říkat. Proč to nechceš lidma rozházet. Hmm. Protože jedni chtějí nosit roušky, jiní nechtějí, jedni chtějí Miloše, druhý nechtějí. Ale takhle to bylo i ve Spojených státech a dopadlo to tam, že tam hořejí ulice. Jako jo. To byl pretext k tomu. A tomu bychom se v Evropě chtěli vyhnout, protože vidíme, že i v Německu se ta situace hodně komplikuje sociálně, ale to jsou naši nejbližší jako sousedi. Jo. Takže máme důvody být opatrní a pracovat na kultuře veřejného života. Já si myslím, že ta tendence je téměř všude. Ta obrovská nespokojenost lidí s těma starýma hodnotama, s tím starým systémem, že s těma starýma mechanismama, jak to vlastně funguje pomalu a neefektivně a vlastně jde to proti lidem. A možná to je to, co lidé cítí, že jim nejvíc vadí, že to jde proti ním. Že tady není nikdo, kdo řekne, z kterého to necítí. Budoucnost napsaná není. Ano. Byť se domnívám, že určité scénáře budoucnosti někde někým napsané jsou a nemám z nich radost, protože i to, co se dělo v letošním roce v souvislosti s covidem, vidíme, že bylo předpovězeno prostě v dokumentu, kterému se pracovně říká Rockefeller Lockstep 2010, kde všechny ty události letošního roku jsou prostě popsané jako návrh, že by to takhle vypadat mohlo. Jo, udeřilo 10 let a je to tady. A finální dějství toho příběhu je o tom, že se lidé skutečně vzbouří, ale státy budou mít prostředky na to proti lidem nastoupit, v podstatě zašlápnout a nastavit úplně jiná pravidla hry, které už nebudou mít nic společného s demokracií a s nějakýma volbama a podobně. A tohle je scénář, který by bylo hodně užitečné obejít. Prostě začít věci nastavovat tak, aby k tomuhle tak scénáři nemohlo dojít. A to je scénář temné strany, ale ta druhá strana má taky svůj scénář. A teď čekají na nás, na lidi, kdy se probudíme, kdy se budeme snažit být vědomější, aby mohl nastat ten lepší scénář. Co myslíš? Já nerad přiznávám bezradnost. Ono to nikdy nevypadá moc dobře, ale to covidový téma nás zaskočilo a nesmírně si vážím těch, kteří v rámci České republiky projevili odvahu, vlastní názor, ochotu nést kůži na trh a s něčím přišli. Jo? Určitě to ten Blanický manifest, který postavili Daniel Landa a Fanánek, jako kluci všechna čest. Určitě je to ta petice Kulový blesk, kterou postavili Radek Pech a David Formánek, ale víc smysluplných projektů jsem nezaregistroval, nicméně tyhle dva projekty jako Hnutí cesta velmi srdečně podporujeme, protože my si to nemůžeme nechat líbit. My se musíme ozvat, my spolu potřebujeme mluvit, my musíme dávat najevo, že máme svůj názor a že takhle to nechceme nechat. Hmm. Já si myslím, že prostor pro vás vznikne velmi brzy. Budou brzy volby, relativně brzy. A že bude zmatek. Víš, to ještě mnohé, co se bude muset. Tady bude ještě obrovský prostor pro vás. Co ještě projde sekačkou na trávu do té doby. No. Určitě o tom nepochybuji. Mně přichází, že teď prochází sekačku na trávu úplně všechno. My nespěcháme, protože není kam spěchat prostě. Jo? My to poznáme, až ta doba tady bude. Ty to poznáš, naši diváci to poznají. Já stále věřím v to lepší. Nechci dávat energii do toho negativního, horšího. Dobře, že to říkáš. Měl bych to říkat sám. Máme tu trochu dělbu práce. Trochu se stydím, že mluvím o věcech, které jsou těžké. To jsou součást reality. Stranu druhou povídáme si o nich ne proto, abychom je pomohli uskutečnit, ale abychom věděli, čemu čelíme a že potřebujeme postavit naše vlastní strategie. Ale bude se to určitě odvíjet od vnitřního života, od toho, co člověk žije sám se sebou, případně co žije člověk s Bohem, protože každý z nás žije vztah se sebou a vztah s Bohem.
A pak přichází teprve naše manželky, manželé, prostě děti, rodiče, sousedi a tak dále. Dostal jsem od Alžbětky zadání jako udělat pro vás prognózu na příští rok. Nemůžu vám slíbit snadný rok. Jo? Přitom na nebi se seběhne konstelace, která není ničím novým, která na nebi nastává každých 7,5 roku, totiž aspekt mezi Saturnem a Uranem. Jo? Saturn jak obíhá po nebi a je rychlejší než ten Uran, tak s ním vytvoří konjunkci, kvadrát, opozici, kvadrát, zase konjunkci, jo? Ten cyklus 29,5 roku. A momentálně se tyhle dvě planety, Saturn a Uran, nacházejí, nebo v příštím roce se budou nacházet ve dvou ekonomických znameních. Jo, Uran je dlouhodobě ve znamení býka a bík souvisí s obchodem, s platidly. Uran je nicméně planetou virtuálních záležitostí, modernity, objevů, převratných věcí, věda, výzkum, letectví, kosmonautika. A do toho býka on přináší to téma kryptoměn, o které jsme tady už jednou zavadili s kryptoměnama. Od té doby se nic moc nestalo, kromě toho, že některé byly normálně vykradeny, ukradeny. Jo. Ale vidíme, že je ve vzduchu omezování hotovosti. My víme, co to pro nás znamená, jo? Že veškeré naše obchodní transakce by spadaly pod dohled. Ten COVID to taky akceleroval, protože v každém obchoďáku slyšíš to, plaťte prosím bezhotovostně. Na jednu stranu by to bylo v nejlepším pořádku, protože nikdo z nás nechce peníze nějak jako skrývat nebo okrádat někoho nebo šidit něco, prostě daně, ať platíme a tak dále. Ale vzhledem k tomu, jak si státy s penězi počínají a zbrojní výzkumy a kosmické výzkumy, jak kdo ví, kde se všechny ty peníze prostě ztrácejí, ono stačí, aby prostě padly akciové trhy a už to odmázne klidně jako 5-10% všech peněz na planetě, najednou ty peníze nejsou prostě, jo. Tak na tohle se díváme jako se značnou skepsí, protože máme-li být svobodná společnost, potřebujeme, aby byli svobodní jednotlivci a hotovost a to, že peníze nespadají pod dohled, ale já můžu dát 500 tobě, ty dáš tvojí mamince, tam se koupí něco a tak. Jo. Je to něco velice původního a přirozeného. Čili aby ten systém neměl absolutní kontrolu nad naší fyzickou energií, materiální energií. Dá se říct určitě, určitě, přeci jenom. A o tom jde, aby měl nás úplně pod kontrolou. Peníze jsou krev společnosti, je to zvláštní formulace, ale je to tak. Prostě to je to, to co obíhá mezi námi lidmi. Mám rád i formulaci, která by mohla diváky trochu načuřit, totiž, že peníze jsou nejvyšší formou vyjádření Boha ve hmotě. Proč? Protože oni jsou dokonale variabilní. Jo? Jako Bůh řekl, stane se a stalo se. Tak peníze jsou dokonalý vyrovnávač všeho. Jo? Oni nám pomáhají, aby nebyla nerovnost. Prostě, jo? A sousedovic děvče učí naše děti po škole, prostě, tak máme jí jak zaplatit. Že jo? Před kdyby jsme jí dávali brambory nebo a tak dále. Jo? No, takže tohle je něco, co by bylo zajímavé, kdyby se nám podařilo nějak podchytit, ale možná se nám to do budoucna podaří podchytit i tak, že jestli bude autorita státu upadat, mohou se tu klidně objevovat decentralizovaná platidla. Mm-hmm. To znamená, že v Šumperku nebo v Olomouckém kraji my se domluvíme, jak si budeme hodnotu věcí prostě směňovat jinak. Jo? Tohle teď zní trochu, jakože jsem se zbláznil, ale v okamžiku, kdyby stát nezvládal se starat prostě o základní jako segmenty lidského života, tak je velmi pravděpodobné, že to lidé budeme chtít vzít do vlastních rukou, protože nám nic jiného zbývat nebude. To je to, co jsem tady říkal. My stále očekáváme, že nám vlády pomůžou, že vláda má nějaký plán, že vláda nás zachrání, nebo že
peníze se objeví, prostě začínám s tím být čím dál víc jako skeptický, ale je to v pořádku, protože my jsme zodpovědní za náš vlastní život, ta naše strana, proto se jmenuje Cesta odpovědné společnosti. Jo? A pokud každý člověk v České republice bude odpovědný sám za sebe, tak my tady máme v Turánu vyhráno a je tady ráj na zemi prostě. Souhlasím, naprosto. To je ale nelehký úkol, co jste si vzali teda. Dlouhodobě jde o dialog, protože na těch věcech bychom se měli prostě domluvit, společně o nich přemýšlet, ale někdo ta témata potřebuje prostě přinášet na stůl. Jo, moji milí spoluobčané, máme tu takové téma, co si o ně myslíte. A takhle by měla vypadat politika. Jo, že lidé důvěřují svému vedení, protože vědí, že vedení vymýšlí to nejlepší a chce to dělat ve spolupráci s lidmi. Ano, že je tady pro ně. Protože každý jiný plán je de facto násilí. Jo? Jakmile nefunguje komunikace, dochází k násilí, chtě nechtě, nějak, prostě energeticky, finančně, prostě zákonnými prostředky, a násilí je bolest a my to všechno děláme. Každý prostě rozvíjíme strategii, aby jsme se vyhnuli bolesti. Jo? Ale když vidíme, že společnost je nastavená tak, že k té bolesti nevyhnutně dochází, tak si říkáme, aha, a jak dlouho to budeme ještě potřebovat takhle, aby jsme to pochopili, jo? Že můžeme být šťastní. To napěťové se děje skrze takzvaný kvadrát na Saturn, protože Saturn letos v prosinci vstoupí do znamení vodnáře a mezi znamením vodnáře a znamením býka je takzvaný kvadrát, prostě 90 stupňů. A jak říkám, ono se to děje každých těch cirka 7,5 roku, takže já z toho nechci dělat žádnou paniku, protože mi to tady, hele, co jsme, já, mě je 47, tak kdybych to vydělil, to číslo, kolikrát už to tady bylo, kolikrát jsem to prožil, tak jim to můžu změkčit, jo, jakože to není něco úplně jako překvapivého. To je na astrologii dobré, že ty planety tam chodí furt dokola a nemůžou vygenerovat něco jako úplně jiného. Ale Saturn a Uran, to jsou těžké váhy z věrokruhu. A je to trošku taková jako kolize dvou vlaků nebo dvou lokomotiv. Jo? A my lidé to jakoby odpracováváme společně tím, že musíme najít lehkost. Jo? Jakmile vidíme, že jsme spadli do kýže nebo že se necítíme, jsme unavení nebo zablokovaní, tak hledáme, jak se z toho vymanit ven. Že jo? Co můžeme dělat za normálních okolností. Jít na procházku, prostě vyspat si, proběhnout se, zaplavat si, prostě něco, kde je lehkost. Tak tohle hledání lehkosti nás čeká, prosím tě, v příštím roce. Já bych řekla, že už je to dávno tady. Že lidi se snaží kompenzovat ten vnitřní stres a to napětí, které je venku i vevnitř, tak... Ale možná to bude příští rok ještě aktuálnější. Budiš mi omluvou, že jsem to říkal už v astrologické předpovědi, jestli na tenhle nebo předchozí rok, protože 2020 a 2019 je doprovázen tou konjunkcí Saturn-Pluto, která je podobná na dělení. Jo? A ten Saturn-Pluto ve znamení Kozoroha souvisí s tím, že ten systém prostě tlačí už moc. Jo, že lidi to drtí. Přesně. A i ten systém se tím pádem ale začíná hroutit, protože je postavený na lidech. Tady není nic jiného než zdaňování lidské práce a zdaňování zboží, prostě DPH. Stát nemá jak jinak získat peníze než zdaněním naší práce a toho, že ať si koupíš sirky, jabka, kabát, tak na všem je ta spotřební daň, kterou si stát bere. Jo? Ale v okamžiku, kdy ta situace lidi drtí a lidi neutrácejí, tak ani stát nedostává peníze a musí redukovat, propouštět svý vlastní zaměstnance a tak dále. Že jo? Což je to, co jsem říkal, že nám hrozí prostě redukce veřejných služeb. No? Se těšíš už, až si mě pozveš za 2 roky, viď? Už tímhle projdem prostě. No. Si řekne, už by to zvládli, jsme to dobrý, ne? Přesně tak.
Ale s tou lehkostí bytí, to myslím, že prožíváme všichni, neustále hledáme, jako, jak se říká, vyrovnání k tomu stavu, který je ve společnosti a u nás vevnitř. Je to jediná těžká konstelace, která tam je na příští rok? Ano, jiná. Jenom jediná? Ano, jenom jediná. To zní velmi dobře. Má to tam tři takový časový jako vyústění. Už jsem si s tou udělal takovou básničku, že na svatého Valentína, svatého Antonína, Adama a Evu. Ten kvadrát Saturn Uran je přesný, takže únor, červen, prosinec. Je možný, že tam toho napětí bude víc a my budeme muset pomoct tou lehkostí. Jo? A všechno je v hlavě, že jo? Takže je to hodně o tom hlavičku si čistit. Mm-hmm. Co nás ta konstelace bude učit? Je to dobrý dotaz. Ten psychologický prožitek té konstelace je patová situace. Nemůžu dopředu ani dozadu. Vůbec nevím, co mám udělat. Jo? A ono to není tak, že my lidé můžeme všechno udělat a zařídit. Jo? Ono se děje něco jako podvědomá spolupráce všeho živého. A děje se vývoj. Jo? Prostě vývoj je zaručen Bohem. A vývoj se děje pouze k lepšímu. Takže ono nemůže nastat, aby něco ustrnulo. Nebo aby se něco obrátilo úplně jako, můj tatínek říkal, držkou do země. Prostě, jo, aby to letadlo začalo padat. Ne. To řešení se objeví, ale my ho neznáme dopředu. Ale ono se nemůže neobjevit. Jo, ten svět je postaven tak, že nikdy není konec. Jo. John Lennon měl nádherný citát. Všechno nakonec končí dobře. A pokud to vypadá špatně, tak to ještě není konec. Já mám ještě takový pocit, to se možná netýká nás, duchovních lidí, ale těch materialistů, že je tahle konstelace, už letos přesvědčuje o tom, že jsou tady ještě vyšší síly, než jenom ty lidské. Jak jsou lidi zvyklí, že co si nezařídí, to nemají a ovládají vlastně celý svůj život. A to, co se děje letos, je nějakým způsobem úplně nutí padnout na ty kolena a zjistit, že tady jsou ještě vyšší síly, které prostě je třeba si zvědomit a respektovat. Jak to máš ty? Vnímáš to taky? Já k tomu tématu mám velký, velký respekt, protože já jako svůj úkol tady na planetě vnímám napomáhání tomu, aby lidé netrpěli. Mm-hmm. Jo, i ty prostě astrologické rozhovory směřují k tomu, aby to řešení a východisko bylo jednoduchý, lehký, aby ho člověk dokázal pochopit a tím pádem přijmout, protože ono je to úplně ze všeho nejvíc o pochopení. Jo? My lidé, ať už v České republice, nebo možná na planetě, máme pořád velké rezervy v tom, co potřebujeme pochopit, jak by věci měly být nastavené. A v okamžiku, kdy tomu pochopení dojde, ono to rozeběhne samo. Mm-hmm. Jo? Takže možná my jsme v období nějakého informačního zrání, kdy ten návod nikdo z nás v ruce nemá. Mm-hmm. Ty návody, které se tu objevují, jako je základní příjem nebo bezpodmínečný příjem, nebo jak se tomu říká, tak ona je to taky iluze, protože každý člověk by měl společnosti něčím přispívat. Jo, je úplně zcestná představa, že lidé budou dostávat jen tak něco jako za nic. Jenom za to, že žijí, takže proto mají nárok na nějaké jako benefity ze strany státu. Tak to není v přírodě nikde prostě. Jo? Prostě každý králíček si tu travičku musí prostě najít a dohodnout se s ostatníma králíčkama a tak podobně. Jo? A ta představa, že každý z nás společnosti nějak přispívá, je nádherná, prostě úplně boží, svatá, protože v tom je najednou i nalezení vlastní hodnoty.
Jo, v tom je ta seberealizace a nemusí to být seberealizace typu sedím 8 hodin, 5 dní v týdnu, zpracovávám nějaký excely do nějakých marketingových studií prostě. Jo. Lidská užitečnost je velice jako široký pojem. A ti, kdo říkají, že nám by přece mělo stačit skutečně jenom pár hodin práce denně na to, jaký jsme dosáhli stupeň prostě automatizace a obrovský úspory v zemědělství a tak dále, jo, tak je možný, že se tady otevře ještě prostor pro lidskou spontaneitu, kreativitu, pro činnosti, kterým člověk věří, ale neumí si představit, že by o ně někdo stál a tak podobně, jo. Čili za prvý energie je třeba vyrovnat? Protože taky ona se vyrovná, jenom... ona se určitě vyrovná, protože... Ale ta zdravá společnost funguje jenom na tom, když všichni jsou zodpovědní a nebojí se vyrovnat energie, že jeden... Tak to je za prvý, si myslím, jak, jestli to správně chápu, co chceš sdělit, ale hlavně ty chceš sdělit... Víš to, aby to všechno mělo nějaký smysl, tak ono skutečně před námi musí stát něco lepšího. Jo? Ano. My jsme zásobováni filmovou produkcí, která nám ukazuje prostě dystopické světy. Děti hrajou počítačové světy, počítačové hry, které jsou plné světů prostě po třetí světové válce, a kde lidi chodí tunelama metra, prostě hrůza. A tady se skutečně děje něco jako programování na těžkost. Jo? Často je to tak, že i když v těch filmech nakonec jako zvítězí to dobro, tak stejně ten šok diváka z toho, z té moci toho zla a z té všude přítomnosti je tak silný jako zážitek pro tu duši, že ta duše to nedokáže ze sebe dostat ven a už si ani nespomene, že ten film skončil dobře, jo? Když řeknu namátku, i Matrix je jako čistá hrůza, nebo Hunger Games, ta série prostě, jo? A tohle vypadá jako prostě cílený programování vrátit společnost do středověku, do určitý formy otroctví, kdy lidé budou pracovat, jíst, ale jinak budou držet hubu, na nic se nebudou ptát, protože se ani nebudou mít koho ptát. Jo? A tenhle scénář je nám předkládán, prostě takováhle vize budoucnosti. A přitom my víme, že už jsme dospěli obrovsky daleko a s pomocí internetu jsme schopni prostě se spojovat, vyměňovat si znalosti, sdílet zkušenosti. Naše děti by byly schopné mnohem víc věcí prostě pochopit jinak, než tou školskou metodou a tak dál. A ještě to tu není. Jo, ještě jsme si to neprosadili a zatím si o tom jenom povídáme, ale už to je dobrý, že už si o tom povídáme. Čeká nás příští rok ještě nějaká zajímavá konstelace, nějaké zajímavé téma, které budeme žít, řešit, nebo naopak, které nás obohatí? Dlouhodobě Neptun, který souvisí s jemným duševním životem, prochází znamením ryb, které je z určitého hlediska jako nejvyspělejší. Jo? Ten duchovní svět a celý ten kontakt člověka s Bohem, jako kdyby měl nejlepší prostor právě v tom znamení ryb, které je o nezištnosti, o soucitu, o pomáhání si, o intuici, o naladění. Jo? A to, že Neptun prochází rybami, tak to téma lidskosti tady je přítomné. Jo? Připouštím, že i to, že se všichni ti Ahmedové prostě vydali z Afriky a z Asie sem k nám do Evropy, tak nás to nutí přemýšlet o tom, jak tam ti lidé žijí a pomalu si přiznat, že ty klimatické změny na planetě jim asi znemožňují tam dál žít. Jo, a my budeme muset začít řešit prostě i ty subtropické a tropické regiony, které by nám jinak byly úplně ukradené, protože tady v Evropě to klima máme velmi příjemný, jo, ale určitě nebude řešením to, že sem všichni přijdou a všichni se tady budeme mít dobře, protože ta naše loď by se tím potopila, což si uvědomují i oni, jo, ale už se tady trošku hraje ve smyslu zachraň se, kdo můžeš a podle toho tak vypadá prostě. No. Kdybych se díval z velkého nadhledu,
tak bych to téma sucha musel vytáhnout, přestože letos sucho nebylo. Myslím, že jsme za to hodně vděční, protože ještě k tomu, aby bylo sucho, tak šmaria pano. Nabízí se i úvaha, jak je možný, že po letech poprvé pršelo a bylo to normální léto, jaký si pamatujeme, třeba z 80. let. A nabízí se úvaha, že tím, že byla vypnutá letecká doprava, takže to je jediná jako racionální nebo inteligentní souvislost, která se nám tady nabízí jako vysvětlení. Jo? Až na to, že letadla tu lítaly prostě od 50. let na pravidelných linkách všechny ty proudové motory, tak jak je to možný? Jo? A jediné vysvětlení, já se obávám, že skutečně v připuštění si toho, že se zde děje ten takzvaný geoengineering, prostě ovlivňování počasí, pravděpodobně ve jménu zpomalení globálního oteplování, takzvaným globálním stmíváním, ale letos jsme si mohli vyzkoušet, že tenhle technologický projekt tu situaci ještě víc zhoršuje. A to sucho prostě v důsledku toho, co lidé běžně znají spíš jako chemtrails, se ve skutečnosti zhoršuje. Jo? Takže my bychom potřebovali, buď aby letadla přestali lítat, ale cestování, spojování lidí dává jako smysl, no anebo prostě, aby ten geoengineering skončil, protože vidíme, že poškozuje krajinu, pravděpodobně i zdraví lidí, všechny živý organismy a tak dále. No. Vyplouvají věci na povrch, to je dobře. Pluje příští rok ještě něco na povrch v rámci konstelací, které už tak jako nedápadně to naznačují? Jo, hele, podívej, ten Neptun v rybách, tam prochází od roku 2011 a nyní už je v druhé polovině. A tím pádem my ho tam ještě asi 8 let můžeme očekávat. A věřím, že ten průchod Neptunu rybami hodně pomáhá k tomu, abychom si uvědomovali vlastní vědomí. Dobře, vědomí si nelze uvědomit, lze si uvědomit mysl. Jo? To, co si uvědomuje mysl, je právě to vědomí. My jsme schopni reflektovat vlastní mysl, protože máme vědomí. Jo? Ale tohle je proces, který člověka velmi blahodárným způsobem zastavuje. Jo? Že nejsme potom jak ty veverky, které jenom sledují ty impulzy a co kdo řekl a co v televizi řekli a co o mně řekli prostě. Jo? Umět se z toho jakoby vysadit, vystoupit. Jo? On největší popularizační práci v tomhle směru odvedl Eckhart Tolle, tou svojí knížkou Moc přítomného okamžiku, ale ona od toho roku 1995 nějak jako nezestárla. Ona je stále stejně aktuální. Jo? My nevyřešíme věci myšlením. My je budeme muset nejdřív navnímat. Někdo intuicí, někdo srdcem, někdo přes tělo. Ale za tím účelem nejdřív musí dojít k určitému zpomalení. A paradoxně ten COVID tomu nahrává. Jo? Ono bude to možná vypadat jako, že se rouhám, ale čím víc COVIDu, tím líp já se cítím. Myslíš, čím víc restrikcí? Jakože jsme možná doma taky, a máme čas taky na sebe. No, nechci, aby to teď bylo tady dezinterpretováno, jakože pan Baudiš chce restrikce, aby se cítil dobře, jo? Ale... tak štěstí tě docela dobře znám. Dobrý. Prostě to zpomalení, tak já jsem verkoholik, já prostě do noci něco dělám a v té cestě všichni děláme. A, jo? Ale to, že jsme žili jako blázni, a ten COVID nám tenhle kontejner s hračkama úplně vysypal a nechal každého člověka v jeho vlastním prostoru. A najednou člověk viděl, jako, jak doopravdy žije, pokud není zaměstnaný všema těma nesmyslama, který rozptylujou. Jo? Kdo člověk doopravdy je, co v té makovici se nám odehrává, protože nemáme na tom normálně prostor. Jo? Tak tohle jako je určitý dobrodění. Jo? A obzvlášť rodinných stásik si spoustu věcí musel uvědomit.
pravda. Jak všichni zůstali doma pod jednou střechou v jednom bytě? I ta pravda těch manželství se začala víc jako zviditelňovat a já mám rád ten výrok v Novém zákoně, svatý Pavel to pronesl, nebo Pavel z Tarzu, všechno slouží k dobrému těm, kdo milují Boha. Jo? A já někdy jsem mým konspiračním přátelům trochu podezřelej tím, že tak moc apeluju na přijetí, ale přijetí přináší měkost. Přijetí přináší, že věci u tebe jenom prostě jako projdou, jako když je prostě povodeň, dobře, ale ta voda prostě proteče tím barákem a je pryč. Jo? A člověk dobře zařídí to znovu. Tak moje představa je, aby jsme ten covid nechali protéct, tak jako, že hele, my se z toho nezblázníme z téhle vaší hry a my si budeme muset počkat. Jo? A nerad říkám, že to vypadá tak, že nám sem za chvíli hodí ještě jiný covid a budu muset být jiný očkování a budeš mít muset jedno očkování a druhý a třetí a čtvrtý. Hele, domnívám se, že takhle je to jako nakoncipovaný, ale tím, že jsem dělal tu senátní kampaň v víceméně venkovském regionu, prostě Olomoucko, městečka jako Štenberg, Uničov, Litovel, Zábřeh, Mohelnice. Nepamatuju, že bych se někdy setkal s tak neskutečným naštváním lidí a jenom to, že jsem byl tím zástupcem jakýhosi politického polosvěta, tak už tohle samotný v těch lidech prostě vyvolávalo jako obrovský vztek. Jo? A jo, a to se můžu usmívat a říkat jim, hele, já jsem Tonda Baudiš, jsem jako hodnej člověk, ne, málo platný prostě. Můžu to tu říct, že zcela běžně mi lidi říkali, že kdyby mohli, tak by prostě celou vládu jako postříleli a naházeli prostě někam do řeky, ale pane Bože, to jsme tady měli naposledy na konci války v roce 45, když Češi házeli Němce někam jako do vody, jo. A tohle, aby eskalovalo ještě dál, to by nebylo dobrý pro nikoho. Jo? Takže jestli to, že já to tady ventiluji před diváky, bude mít nějaký efekt, buď nějaký jako reflexe, že my to tady nemůžeme hrotit prostě do toho vzteku a odporu, i protože, jak jsem říkal, ten systém je připravený nás prostě zašlápnout a nastavit úplně nový pravidla, kdy už se nás nikdo nebude na nic ptát a digitální kontrola, jak v Číně. Fakt to potřebujeme zahrát celý nějak dobře, no? Moudři. Já v to věřím. Moudrost je víc než vztek a nenávist. Věřím, že Česká republika a snad i celá ta střední Evropa, dál nedohlídnu, se těší určitý formě ochrany. Jo? Věřím, že lidé v naší zemi jsou v jádru pokorní a moudří. Nezbyde nám nic jiného, než spolupracovat. Nezbyde nám nic jiného, než spolumluvit, protože nemá žádný jiný řešení. Jo? A proto si povídáme i my dva spolu. S tebou naprosto souhlasím. To je ta cesta spolupráce. Nenechat se už rozeštvávat, jak to už tady bylo milionkrát v historii, ale hledat společnou cestu. Je to tak, i ty sdělení, že obyvatelé s očkováním budou mít výhody takové a makové a budou moct testovat a pracovat, jako to se hodně nepovedlo, jo? Člen vlády určitě nemá v popisu práce veřejnost rozeštvávat a zasévat strach takovým způsobem, no. Alžběto, musíme to v dobré obrátit. Obrátíme. Děláme pro to všechno. A já v to věřím. Jenom ještě potřebujeme čas. Ještě to není přesně tak. Mm-hmm. Necháme to projít, počkáme. Přesně tak. Já ti nemůžu, ani divákům nemůžu dávat nějaký jako návod, co se teď má dělat, nebo co je správný postup, nebo lidi něco dělejte, nebo něco si myslete, nebo někam choďte. Ne, my jsme prostě přistiženi v určité jako koncepční bezradnosti.
nerad říkám, že celá ta alternativa jsme v rámci toho covidového roku nepředvedli o moc víc, než že si furt přeposíláme jak blázni mailama, messengerama všechny možný videa, což jsou na půl hoaxy prostě. Věci se často mají ještě nějak jinak. Mm-hmm. Jenom dneska ráno mi 5 lidí poslalo, že CDC přiznala, že neizolovala covid. Jo, že, jako, že covid neexistuje, protože Centrum pro zdravotnický výzkum ve Spojených státech ho neizolovalo. Není pravda, i ta doktorka Peková normálně už v březnu publikovala přesně, jak vypadá ta RNA sekvence. Jo? Ukázala, co je řídící centrum, co je část zluskouna, část netopíra, že to vypadá být tam synteticky poskládaný dohromady, protože je to prostě půjde zřele čistý. Jo? Příroda nedělá věci dokonale jako pravouhlí a tak dále. Jo? Ale tím chci říct, že lidé sami se v letošním roce zmítají v hrozným zmatku, že vůbec nevědějí, čemu věřit, co si myslet, ale do velké míry i proto, že nejsou z toho si ty informace ověřovat. Jo? Já vím, že to už je trochu jako vyšší liga, jít po zdrojích a informace si srovnávat, ale kdo se chce k nějaký pravdě tohohle druhu dopracovat, tak nakonec nemá jinou možnost. Jo? A přiznávám, že často obyčejný nahlídnutí do Wikipedie člověku napoví hodně, jo? Že nemusí být člověk nutně nějaký zasvěcenec 33. stupně. Jo? Pak máme intuici, která taky má svůj prostor a měla by mít svůj prostor. Někdy je fakt dobré poslouchat svoji intuici, když přichází ze všech stran různé konspirační teorie. Některá je opravdu velmi kvalitní, jiná úplně scestná. Takže kdo nemá ty informace, protože prostě se k ním vůbec ani nemůže dostat, buď Wikipedii, anebo vůbec se k ním nedostane, tak používat aspoň svoji intuici. Je to tak, pocit. Ano. Pocit rozhoduje. Jo, my se můžeme úplně nechat vést pocitem prostě. I při volbě večeře prostě, co, že jo, v ledničce máš 5 věcí, ale víš v té chvíli, že dobře ti udělá jenom jedno z toho, když si vybereš a tak podobně. No. Přesně tak. Jo. Tak co dali jsme tomu, co proto, viď? To já říkám vždycky, když už jako bychom mohli končit, ale kdo ví, jestli tam nemáš ještě něco. Já ne, ale ty, jestli tam ještě něco nemáš. Moc jsem se nepředvedl, no. Ne, nevadí, mohl bys ten příští rok jaksi shrnout, jaký je vládce, kdo bude příští rok vládnout, letos je to měsíc a příští rok vládne jaká vláda. Já na to tak vůbec nevěřím, že by měli roky nějaký dílčí vládce. Občas se na to konto přátelsky poškorpíme s mými kolegyněmi, ale neosvědčilo se mi to v praxi. To máš pravdu, ale letos je vládcem Luna. A paradoxně letos je velmi deštivý, nebo tak jako tak trochu nejmokřejší rok po dlouhé době. A ta Luna to sebou přináší ty ženské energie. On ten cyklus je sedmiletý, protože v tomhle cyklu se počítá jenom sedmero planet, prostě Slunce, Luna, Merkur až Saturn. Ano. A dobře, připustím, že toto je rok pasivity. Je. Ze všim všudy. A z těch sedmi tradičních planet právě Luna je nejpasivnější. Luna je tělesem domova a my jsme zůstali věze doma. Luna je planetou určitého prostě bilancování, určité retrospektivy. Je to i planeta obyčejných lidí. Prostě když se podíváš z okna, vidíš tam lidi, tak jim vládne Luna. Jo? Takže děkuju ti, že jsi mě takhle doplnila, protože tohle zrovna dává smysl. No? Víš co, je v příštím roce silný téma, že Jupiter a Saturn procházejí vodnářem, oni tam nastoupí někdy v půlce prosince letošního roku. A ten Jupiter poběží tak rychle, že si během příštího roku na chvíli zaběhne dokonce už i do následujícího znamení ryb.
tuším, že od půlky května do konce července. Ale ten Saturn ve Vodnáři je hodně důležitý. Znamení Vodnáře souvisí s spoluprací, s přátelstvím, tím pádem ale i s globalizací a s globálními institucemi. Jo? A napsal, teď přiznám, že na Aeronetu jeden velmi dobrý článek se objevil, který říká, že v dohledné době může mít velký problém buď Evropská unie, anebo Severoatlantická aliance kvůli tomu, že s tím Tureckem není na obzoru žádný rozumný řešení a upřímně řečeno, i ti Turci jsou tak moc zatlačeni do rohu. Jo? Ta turecká lira se propadá chronicky už asi čtvrtým rokem tak, že ta kupní síla tureckého obyvatelstva je prostě minimální a Turkům se žije špatně. Přitom oni se neflákají, oni tam dřou. Byli jsme tam s Patrikem Bálintem na návštěvě, viděli jsme, že ženský tam pracují od 8 od rána do 8 večer, prostě v Istanbulu, v textilním průmyslu, všechno prostě nějaký švadleny, jako dřou od nevidím do nevidím. A přitom peníze, které vydělávají, mají čím dál menší hodnotu. Jo? A nějakým způsobem chápu i toho Erdogana, že on nevidí jiný řešení, než začít sosat ropu a zemní plyn prostě z toho okolí Kypru, protože oni fakt nevědí vůbec, jako co by, jo. A teď my jako zbytek světa bychom to měli nějakým způsobem buď jako chápat, nebo nějaká diplomacie by měla nastoupit, protože tím, že oni tam mají 4 miliony těch uprchlíků ze Syrie a z jiného světa a živě je na jejich jako náklady, v podstatě držej prst na spoušti, že nám je sem kdykoliv můžou pustit a neudělali to, od toho roku 2015 to neudělali, těch 5 let je tam živěj, zpátky je taky nemají kam poslat, tak tenhle problém zdá se, že může podkopnout nohy buď Unii, protože když ona se nepostaví za Řecko, tak Řecko může říct, ale hele, my s váma nechceme mít nic společného, přece jste to za Unii, když my máme problém a vy nám neumíte pomoct. Jo? V Turánu ale vyhodnotí i Bulhaři, kteří jsou druhý na řadě, že by pro ně bylo asi lepší prostě a tak dále. Jo? No a když se aliance postaví za Řecko, tak Turecko, který má v alianci druhou největší armádu po Spojených státech, řekne, hele, tak my asi půjdeme a když nemůžeme spolupracovat s váma, no tak asi budeme spolupracovat s Rusama, protože s kým jiným tady, jo. Takže ty síly ve světě se v příštím roce můžou hodně přeskupit víceméně z důvodu nouze. Jo, a Saturn je o nouzi. Jo, a vstupuje do kolektivního znamení Vodnáře. Takže tohle je taková jakoby předpověď na pomezí astrologie a běžného vědění, který si člověk může doplnit ze sdělovacích prostředků. Jo, Saturn je o tvrdý dřině, o tvrdý práci. Saturn je planeta dospělosti, Saturn souvisí s důvěryhodností a nelze dosáhnout skutečnou spokojenost bez Saturnu. On je nutná podmínka toho, aby skutečnost nebyla jenom nějaká jako na oko nebo na chvíli. No. A není náhodou vládce příštího roku? Nevím. A je mi to celkem příjemný, že můžu říct, že to ucítíme, to téma, viď? Tohle téma, o kterém si teď mluvil. Já věřím, že když se zeptáš některé z mých kolegyní, tak on ti to poví. Oni mi to už řekli. Už ti to řekli. A je to tak, jo? Je to tak. Dobře, no. Toníku, moc mě těšilo. Těším se na příště. Já se tě zavolám, objednám už dřív, než až za rok, co? Mně se s tebou výborně povídá, mě takže Alžbětko, zvy se, děkuju. A co se týče cest, myslím vaší cesty, odpovědné hnutí společnosti. Cesta. Jo, to hnutí cesta? Hnutí cesta. Je to na dlouho, ale vážíme si každého člověka, který nás může podpořit. Tak na to téma tě moc ráda ještě pozvu. Sejdeme se. Určitě. Díky.
A jsme stranou žen, prosím tě, u nás jsou samý ženský. To mi nesmírně sympatický. Jo, jo. A obzvlášť, když za tím všim stojí Ernestina Velechovská, která má u mě obrovskou úctu. Tak. Tak to je... Tam to začalo. Záruka. Ano. Měj se krásně. Příště. Určitě příště, o tom žádná. Děkuju. Ať se ti daří a ať máš hezké svátky. Pohodové svátky. Já děkuju. Tak vy diváci taky, jo, ať se to přenese i k vám. Tak jo. Měj se krásně, ahoj. Děkuju. Vy taky.